Haleluja. Tak já bych chtěl dnes, zkontroluji si čas, no, mluvit o věcech, sdílet s váma takové věci, které o takovém polibku nebe, který mě Bůh políbil teďka v těch minulých měsících. Jsou to takové jako střípky, o kterých budu mluvit, tak nějak, jak jsem to začal vidět víc a víc, a který, věřím, že nás budou motivovat k tomu, abychom tyhle věci hledali a abychom se stali těmi činiteli, prostě, který přivedou změny, o kterých tady budu mluvit na zemi. Já jsem já jsem prosil tady, jo, jestli by mi někdo nepůjčil knížku od Dany Silka, která se jmenuje Kultura cti. Ta věc vlastně s tím, o který budu mluvit, s tím souvisí. Vlastně to bylo asi poprvé, když jsem četl tuhle tu knížku, tak mě to velice zasáhlo a ono to bylo možná trošku jako v podtextu té knihy. V té knize je spousta dobrých věcí, taky jsem ji přečetl velice rychle. A ta kniha začíná jedním takovým příběhem, kdy studenti biblické školy, on a ona, nějakým způsobem upadli do smilstva a teď oni to tam pastoračně řešili. A zajímavé na tom bylo, že to nebyl takový ten tradiční způsob kázně, který i oni očekávali, když přišli vlastně na ten pastorační rozhovor, tak očekávali, že vyhodí z biblické školy pro nemorálnost a že vlastně ponesou nějakým způsobem trest za to, co provedli. Nicméně ten postup, jak vlastně tam s nimi jednali, tam je detailně popsán. Oni v podstatě ten, kdo vedl, to byl ten Danny Silk, autor té knihy, který vedl ten rozhovor, tak je v podstatě vedl takovým způsobem, že z toho bylo vnímat, že přestože oni upadli a zhřešili, což oni si v tu dobu velice dobře uvědomovali, tak on z toho rozhovoru bylo vnímat, že on si stále jich váží a stále v nich vidí tu boží hodnotu a ten potenciál, který oni mají a vedli je v podstatě k tomu, aby oni přijali zodpovědnost za to svoje jednání a aby oni sami vlastně se snažili napravit to, co pokazili. A některé věci tam tak ostře kontrastovaly s takovým tím tradičním pojetím toho provinění a trestu, že mě to fakt hodně zasáhlo a byla v tom vidět boží láska. Já jsem potom později krátce na to četl doma ten příběh, starozákonní příběh o Jákobovi a jakoby jsem pořád vnímal, že tam je ještě něco v tom, co mi Duch Svatý chce sdělit. Jo? A snažil jsem, vracelo se mi to takhle a přemýšlel jsem, co tam je. Jako a přemýšlel jsem nad tím Jákobem a nad tou rodinou, ve který on vyrůstal. A viděl jsem tam takovou jednu věc, že jeho maminka Rebeka byla pravděpodobně, a teďka možná v těch úvahách budu možná někde přesahovat to, co je v písmu. A nicméně ty principy, takže možná ne všechno bude úplně přesně tak, jak to tam mohlo být tehdy, ale nicméně ty principy, o kterých tady budu mluvit, věřím, že fungujou a existujou. A ta Rebeka, věřím, že byla taková spíše dominantní osoba, možná silná sama v sobě, prostě ona tam je popsán ten příběh, kdy ona vlastně obešla tu autoritu otce a že tam byl ta nezdravá věc, že ona lnula k jednomu synu, k Jákobovi, otec zase k Ezauovi a když šlo o požehnání, tak ona ty věci vzala do svých rukou a jednala v tom smyslu, já vím, synu, co je pro tebe nejlepší, jen mě poslechni, prostě maminka to vezme do svých rukou, jo,
Myslím si, že by se to možná dalo říct dneska, že měla manipulativní sklony, jo, jako byl její favorit. Jo. Ona obešla tu autoritu tatínka a nerespektovala tu autoritu. A to je takový typický pro manipulaci, že prostě ta osoba, která manipuluje, tak se to snaží mít všecko pod kontrolou. Myslím si, že za tím stojí strach. Jo, a snaží se a někdy má ve svých očích úplně dobrý úmysl, myslí si prostě, já dělám pro ty druhý to nejlepší v podstatě, ale to, co dělá, je, že vlastně nedává druhým svobodu a vlastně je, dalo by se říct, že je zotročuje. V podstatě nenechává na nich to rozhodnutí, ale ve snaze dělat v uvozovkách dobro, tak je nutí k tomu, aby dělali to, co ta osoba si přeje. A odtud máme, že jo, takový ty případy, kdy muži zůstávají s maminkou ještě do 40 let, a protože žádná nebyla tak dobrá jako maminka a žádná nerozumí prostě potřebám toho syna tak jako maminka. A protože kdyby to bylo jinak, že jo, a kdyby ten člověk náhodou chtěl udělat něco po svým a být tou svobodnou osobou, tak ta manipulující osoba stropí scénu, začne vyčítat, že jo, nebo začne křičet, nadávat a radši prostě se jí nebudeme dotýkat, známe jí, protože ona by vypuchla jako bomba časovaná, jo, je potřeba s takovým člověkem zacházet opatrně a v rukavičkách a není to moc žádoucí jako být v její přítomnosti, protože ona to chce prostě po svým a nic jiného ji nezajímá. A víte, že to slovo Jákob znamená v hebrejštině, asi to víte, lstivý, úskočný, doslova to je v hebrejštině podrážející nohy. A já věřím, že vlastně kdo vyrůstá tady v této atmosféře a v tomto vlivu, ať už funguje jakkoliv přes maminku, tatínka, nebo takže v podstatě často se to ani neuvědomuje, ale vyrůstá nějakým způsobem duševně, částečně nebo někdy úplně zmrzačený, takový jako duševní invalida. Obzvláště lidi, kteří jsou takový přirozeně submisivní, poddajní, jako, tak vlastně k tomu inklinujou. A já jsem přemýšlel nad tím, jak v podstatě fungovala ta Rebeka, že ona prostě chtěla dosáhnout svého a dělá to spousta manipulujících osob. Ona chtěla dosáhnout svého a vlastně nějakým způsobem kvůli strachu zřejmě se nechtěla ty věci konfrontovat přímo. Ona to prostě obešla. Jo? Ona udělala boudu na tatínka. Jo? Ona to jako tak jako hezky, aby to pěkně vypadalo, ale jako ten záměr pod tím byl zlý. Jo? A já si nemyslím, že by to bylo tak, protože my se tam dozvídáme na začátku toho příběhu, že už Bůh, ještě když Ezau a Jákob byli v břiše jejím, tak Bůh jí zjevil, že mladší bude sloužit staršímu, že by to bylo tak, že prostě by to Bůh nezvládnul bez ní. Jo? Že prostě ona se do toho obula po svým. Jo? A my můžeme jednat někdy úplně stejně, jako, že prostě známe Boží vůli a teď se do toho obujeme po svým a vezmeme ty věci pod svoji kontrolu do svých rukou. A vidíme, že ani i Jakub měl stejný problém, že se bál konfrontovat věci přímo, když vidíme, jak vlastně utíká od Lábana, tak prostě nebyl to, myslím si, že tam byl ten strach z té konfrontace, něco, co si nesl jako to duševní zmrzačení z té rodiny. Osobně si myslím, že v té rodině už to bylo nějak už po ty generace, takové věci se tradujou a přenáší se ty způsoby jednání, myšlení. Vidíme to na Lábanovi, že taky nejednal přímo, jo, když si dohodli mzdu, a tak on poslal ty svoje syny, aby to, co bylo dohodnuto jako mzda, to byly nějaký ty strakatý ovce, aby to prostě oddělili ze stáda, jo, a když bylo dohodnuto, že dostane Rebeku za
Boráchel za manželku, tak vlastně mu dal tu její sestru. A typická věc je na těchto těch manipulujících osobách, že taky přehánějí, jo, ve snaze. Jako myslím si, že třeba takový ty prohlášení, jako když Rebeka říkala, jsem znechucená životem, jako na co je mi život, jestli si Jakob vezme tady chetejku, k čemu mi to je prostě, jo, na co je mi to život. A tady vidíte prostě to divadlo, který je navenek, ale uvnitř je ten záměr, aby prostě od tatínka vzešlo to rozhodnutí, že Jakob si má vzít příbuznou, zpřízněnou osobu, že ona vymyslela ten plán, že aby Ezau Jakoba nezabil, že Jakob půjde teda k Lábanovi, že jo. A ona to říká, dělá tímhle tím způsobem. Kralicky, stýšti se mi živou býti, kvůli dcerám synu het. A podobně vidíme vlastně, když je to tam prostě to nějakým způsobem fungovalo v té rodině. Jo? Měla to Rebeka, měl to Lában a nějak takhle fungovali. A myslím si, že ono to funguje tak, že prostě tam nějakým způsobem se zasívá strach. Jo? Osoba, která pod tím vyroste, v podstatě to vidíme stejný principy třeba i u Jezábel, že jo? Když ona prostě vzala věci do svých rukou a držela ty věci pod kontrolou. Nikdo ani neceknul, když ona něco řekla. Jo, ona zinscenovala ten proces s Nábotem, řekla, takhle to bude, prostě lidi se jí báli. Ona prostě takhle, to si nikdo nedovolil ceknout. Dokonce Eliáš, prostě, když ona přišla, poslala, že Eliáš udělal to obrovský show nahoře, Karmel, kdy vlastně lidi se vrátili jako k uctívání Boha a říkali, Hospodin je Bohem, že jo? A ona pak jenom poslala jednu poznámku po poslu, prostě toto, ať mi bohové přidají, jestli prostě zítra nebudeš takový, tak jako jeden z nich, z těch zavražděných proroků. A Eliáš najednou popadl strach, protože já si myslím, že zatím je duch, jo. Popadl strach a nakolik byl prostě to odvážný člověk, tak utíkal až dolů na arabský poloostrov a tam mu Bůh říká, co tu děláš, Eliáši. No, a protože kde funguje Jezábel, tam vlastně se nikdy nedovolí, obzvláště si myslím, že to funguje u mužů, tam se nedovolí mužům v tom prostředí, aby byli muži. Aby vyrostli vlastně jako muži, jako zodpovědní, schopní vzít zodpovědnost a jednat svobodně. Jo. Všecko je to stále pod kontrolou a je tam atmosféra strachu. A myslím si, že člověk, který vyrůstá takhle pod touhletou kontrolou, tak má těžkosti potom odevzdat se Bohu a spolehnout se na něj, protože má deformované myšlení a obvykle inklinuje k zákonnictví a k té sirotčí mentalitě. Prostě musím něco dělat, abych prostě se zalíbil. Jo? Většinou je to takový, že musím víc dřít, abych prostě něco získal. A snaží se ty věci prostě všechny mít pod kontrolou, protože je tam taková ta tendence, že prostě jako je to jenom na něm. Jo? Velice těžko se mu chápe, jak vypadá Boží milost a uvolnit se prostě pro Boha. A myslím si, že tohle fungovalo v životě Jákoba. On samozřejmě, že zasel tu lstivost a taky sklízel. A potom, když ve stáří byl u faraona, tak říkal, jak prostě měl těžký život a jak to nebylo jednoduchý a jak se nedožil tolika let jako jeho předkové. Ale částečně vlastně, nevím, jestli můžu říct, že si za to mohl sám, ale protože to takhle fungovalo. Prostě to možná převzal už z rodiny, jo, a klopítal stále o ty věci a ale nebylo to takhle negativní jenom, protože Bůh s ním jednal a on byl otevřený pro Boha, bylo vidět, jak prostě, že Bůh ho má rád. Myslím si, že v okamžiku, kdy zápasil u té řeky Jabok,
tak jak byl zraněn a potom kulhal, že to ukazuje na to, že prostě něco v něm se potřebovalo zlomit. Prostě taková ta urputná touha držet furt věci pod kontrolou a držet je, jo, ve svých rukou a odevzdat se Bohu nějak. A stejně tak, když se bavíme o těch manipulativních výrocích, prostě tak Rebeka už tehdy taky říkala, dej mi syny, nebo zemřu. Jo. Jestli půjdeš do toho shromáždění, prostě já skočím z okna. Jo. Já si něco udělám, prostě to je tak hrozný, já si něco udělám. Jako. Ty mě přivedeš do hrobu. Jako, jo. A kde je takováhle atmosféra, tam to vlastně nabourává důvěru, ničí to vztahy, jo, a je to v příkrém rozporu s tím, s tou atmosférou respektu vůči druhým, s atmosférou svobody. Víte, že Boží slovo říká, kde je duch páně, tam je svoboda. Láska nemanipuluje nikdy. Láska dává svobodu druhým, láska nezastrašuje. Láska tě přijímá takovýho, jaký jsi. Jo, a to umožňuje nám taky přijmout zodpovědnost za svoje jednání. Ježíš řekl, kdo mě miluje, bude činit má přikázání. A já mám za to, že v podstatě existují dvě takové základní motivace pro poslušnost. A to je, jedna je strach. Strach z následků toho, když to něco nebudu dělat, strach z trestu. A druhá věc je láska. Ta první nějakým způsobem souvisí s otroctvím, ta druhá souvisí se synovstvím. Proto Bible taky mluví o duchu otroctví a o duchu synovství. Nová smlouva zdůrazňuje vztah, mluví se o poslušnosti víry, důvěry, když to oproti tomu otroctví, to je spojeno s tím, že člověk dělá věci, protože musí, dělá je pod nátlakem, věci, které je to v atmosféře, kde se nebuduje vztah, kde o ten vztah nejde, kde atmosféře, která naopak ty vztahy ničí. A já jsem se ve svých úvahách potom taky přenesl na poušť izraelskou a přemýšlel jsem nad tím, nebylo to poprvé, už jsem takhle, jako tam byl víckrát. A přemýšlel jsem nad tím, jakým způsobem se tahle mentalita, jako, která je, já ji nazvu otrockou mentalitou, projevovala třeba na tom, když Izraelci vyšli z Egypta, kde vlastně 400 let byli zotročováni, oni byli zotročováni celých 400 let na počátku, to měl Josef ještě dobrý u faraona, ale velice dlouhou dobu vlastně tam žili pod tom otrockým systému, kdy já věřím, že pokud člověk si nedá pozor, tak vlastně se mu to vryje pod kůži, jo, a ovlivňuje to mentalitu. Člověk vlastně se sám sebe vidí tím způsobem, jak se s ním jedná, jak se s ním zachází, a oni to prostě v sobě měli, do nich to bylo vrýváno, jo? Že toto, ta otrocká mentalita, že prostě my to máme totiž v národě velice taky. Je to, když člověk sleduje třeba jenom někdy trochu politickou scénu, nebo tady některé ty myšlenky, nemám moc prostoru na toto sledovat, ale vzpomínám si, takhle jednou jsem jel a viděl jsem, to bylo ve volebním období, a viděl jsem takovej billboard, byl tam napsáno jistoty a prosperita. A říkal jsem si, prosperita a jistoty, jo, říkal jsem si, prosperita, tak vždycky přece jako vyžaduje určitý riziko, jo. Musíš, jo, a je určitý myšlení, který vlastně, to otrocký myšlení je takový, že vlastně stále vzhlíží k Mojžíšovi, jo, stále prostě se dívá na toho vedoucího a veškerá zodpovědnost je na něm. Já jsem jenom divák, já jsem jenom přihlížeč, jako on mě musí nakrmit, on mě musí uživit. Slyšel jsem kdysi v Americe, když skončila ta válka severu proti jihu, že když došlo za Lincolna k osvobození otroků, tak najednou ty otroci byli uvolněni a
a měli svobodu, ale řada z nich prostě tu svobodu nevyužila, protože se raději vrátila zpátky k svým pánům, protože vlastně do nich bylo to otroctví takým způsobem zase to, že si nedokázali vůbec s tou svobodou poradit. Jo? Oni byli vycvičení k tomu, aby prostě dělali příkazy, ale prostě něco jim chybělo. A my prostě to, co je typický třeba pro tu otrockou mentalitu, je, že člověk si prostě jenom stěžuje na ty autority. To bylo vidět na poušti, jo? Když oni vlastně se něco špatně stalo, tak prostě to je, vlastně to dělá blbě prostě a co ty nás, chceš nás sem, jo? A takový to přehánění vidíte, jako ta Rebeka to přeháněla. Zase nás vyvedl si nás sem, aby si nás prostě zničil, aby si nás zmořil tady s našima synama, jo? Všecko se to svaluje prostě na vládu, jo, je to plný stížností, jo, vlastně to, co tam chybí, je vlastně, že stejně jako když to vyrůstá pod tou Jezábel, tak vlastně tam není prostor přijmout ten díl vlastní zodpovědnosti, jo, samozřejmě autority. Baterie. No, tak dejte mi tohle, zvedněte mi tohle zatím. Raz, dva. Autority mají taky svůj díl zodpovědnosti a hrajou důležitou roli taky v tom uspořádání věcí. Ale co vidíme třeba tady v té otrocké mentalitě, že tam jsou prvky nezralosti. Jo, že to je typický prostě, ta neschopnost přijmout vlastní zodpovědnost, to je typický pro nezralost, jo, a ať to někdo vyřeší za mě, jo, ať, jo, ten je, děkuju, je určitý systém, který vlastně podporuje jenom to pasivní diváctví, jenom jakoby přihlížení, protože je zatím znovu strach přijmout to riziko. Strach, že jo, že se něco, co by se stalo, jako, jo. A stejně zatím byl strach, když ty otroci se vrátili zpátky ke svým pánům. A já teď otevřu list Římanům, 8. kapitolu. Budu číst od 14. verše. Neboť všichni ti, kdo jsou vedeni Duchem Božím, nebo by se to dalo přeložit, kteří jsou stále vedeni Duchem Božím, jsou Boží synové. Nepřijali jste ducha otroctví, abyste se opět báli. Nýbrž přijali jste ducha synovství, v němž voláme Abba Otče. Jo, a tady se mluví o tom právě, že jsme děti Boží, že tady prostě je úplně jiná motivace pro poslušnost. Víte, někdy se to těžko poznává, můžeme vidět člověka, který je úspěšný, dělá všechno, co se mu řekne, vypadá to, že všecko funguje, můžeme nastavit takový systém tady v církvi třeba, byste chtěli, můžeme tady, aby nám to všechno fungovalo, aby to všechno klapalo prostě. Ale mnohem důležitější je, co je pod tím, jaká je tady motivace, proč ty věci se dějou tak, jak se dějou. A jestli je zatím ta otrocká mentalita, nebo chcete-li sirotčí mentalita, když jsme tu měli bratry z Anglie, tak oni hodně o tom mluvili, o identitě a o tom rozumět tomu, kdo jsem v Božích očích, o tom mít otce. Jo? A tyhle věci spolu velice úzce souvisí. Jo? Otrok, ten je prostě nezúčastněný, jo, divák, dělá věci jenom, když musí, obvykle pod tlakem, pod nějakou hrozbou, že to ponese nějaký negativní důsledky, tak se to prostě udělá. A je to typický třeba pro děti, že jo, za chviličku se k tomu vrátíme, že prostě, když člověk je dítě sám v sobě uvnitř, tak vlastně nepřijímá tu zodpovědnost. Furt to dělají rodiče a on dělá to, co je správný, jenom když se na něj tlačí, když se mu hrozí. Ano? A je to tedy vlastně mentalita, která je spojená se strachem. Produkuje to právě tady
ten postoj sirotka, jo? Že člověk vlastně, aby se zalíbil, tak musí produkovat, jo? A musí prostě udělat ten daný počet cihel, jo? Musí makat, musí se modlit, musí číst Bibli, jo? A musí a v podstatě to může dojít až tak daleko, že prostě si člověk sám nedovolí pokoj, dokud vlastně neodpracuje určený díl cihel, teď mluvím obrazně, jo? Dokud prostě nemá splněno, jo? A takže je stále ve svých očích nedostatečný a prohlubuje se vlastně takový ten bludný kruh zákonnictví a nedostatečnosti. A když se řeší problémy třeba v církvi, tak se první věc, když třeba, já nevím, modlím se za něco, že jo, nebo my usilujeme jako církev o něco, máme nějakou vizi a teď, když se ta vize nenaplňuje, nebo když nemám zodpovězené modlitby, tak první, co mě napadá, prostě, že nemám ten určený počet cihel určitě, jako jo, že jsem nebyl dostatečný, že jsem nedělal dost, neudělal dost dobrých věcí, jo, že jsem nesplnil, že tam ta mentalita, jako abych si věci zasloužil u Boha. Jo, když máme naopak toho ducha synovství, když prostě fungujeme jinak, tak tam je to založeno na lásce. Já připomínám, jak Ježíš řekl, kdo mě miluje, bude činit má přikázání. Tam je to založeno na důvěře, jo. A víte, že láska, dokonalá láska, vyhání strach. A v lásce není žádný strach, tam není žádný útlak, žádné starosti. Když se řekne třeba měli bychom žít v lásce a rozvíjet se v lásce, což je pravda pro církev, že potřebuje chodit v lásce, a když si přečtete Efeským 4. kapitolu, tak vlastně to je cílem vybudování církve, aby prostě mluvila pravdu v lásce a chodila jako Kristus. Ale otrocká mentalita to přijme tak, že co mám ještě dělat vlastně, jo? Co všechno mám dělat, jako abych obstál. Jo? Ale ono to není o tom dělání na prvním místě, jo? Ono je to o tom vztahu, je to o tom strávit čas s Otcem, poznat ho, protože bez toho, abychom něco přijali od Boha, tak nemůžeme vůbec nic dát. Jo? Jsme jinak stále nedostateční a ta otrocká mentalita ta produkuje ve skutečnosti nezávislost na Bohu. Jo, ta produkuje spoléhání se na sebe samotného. Oproti tomu tady právě Bible říká, že tady existuje vedení duchem. Ti, kdo jsou voděni duchem, ti jsou boží synové. Tam je vnímat ten vztah, já jsem tomu začal říkat důchod. Jo? Protože Bible říká, kde se hodně mluví o tom otroctví versus synoství, to je list Galackým. Já tam pár věcí, jako to má co dočinění s dědictvím, já tam za chviličku půjdu. A tam se taky mluví vlastně o tom, choďte duchem, jo, žádosti těla nevykonáte. A to sobě skýtá, tam je trošku jako rozdíl mezi tím důchodovým zabezpečením, tak jak je, jak ho známe ze světa, protože důchod to je chodit duchem, abyste věděli. Chodit podle ducha, jo, být vedeni. Takže prostě běžte rychle do důchodu, protože to je místo, kde vlastně důchod je místo, kde jste skutečně zabezpečeni. Jo? Není to tak, že třeba musíte si teď platit a myslet na důchod, abyste pak byli zabezpečeni, ale teď běžte do důchodu a pak budete zabezpečeni. Protože to je něco, co produkuje pokoj. Co je, jo, důchod je něco, co je spojeno se synovstvím. No ne, rentieri. To je jako důchod takhle. To je něco, co je spojeno se synovstvím a to působí pokoj, to působí odpočinutí, to působí lásku. A prostě ničí to tu mentalitu, že si musím jako něco vydřít, abych si něco zasloužil. Jo? A možná prostě jsme vyrůstali v různém prostředí a někdo má větší tendenci k tomu inklinovat, někdo menší, prostě možná na tebe hřvali prostě, kdykoliv si udělal něco špatného. A pak možná
ponižovali tě a potom možná budeš mít větší tendenci prostě k tomu inklinovat, protože v tobě nespatřovali tu boží hodnotu. Takže prostě, a teď pojďme se podívat ještě do Galackým. Ještě něco trošku možná řeknu, než si to nalistujeme, tak, že jsme určeni k vládnutí. Víte to? My jsme určeni k tomu, abychom byli kněžstvo královské. A otrok prostě ten není určen k vládnutí. Jo? Otrok ten je určen k vykonávání příkazů, k tomu prostě, aby jenom dělal to, co se mu říká, prostě pod hrozbou obvykle, pod hrozbou trestu. Ale my jsme určeni k něčemu jinému. Já jenom chci ukázat na ten způsob tady trošku, jestli vám vcítíte to, ten prostě ten způsob vlády, ke kterému Bůh nás volá. To není ten způsob, kdy vládci panují nad národy. Jo? Vzpomínáte na Daniela, jak tam byli na tu sochu, prostě co měl Nabukadnezár, jak tam vlastně byly všechny ty různé systémy vlády, které byly ve světě, ty říše, které byly založeny na útlaku. A pak přišla ten kámen, který nikdy nebyl v rukou, prostě, který praštil do těch nohou a zalil celou zemi. Prostě to je jiný druh vlády. To je vláda, která respektuje hodnotu člověka, která si dokáže vážit druhýho, která, kde prostě člověk není nejistý sám v sobě, nemá tu sirotčí mentalitu, nemusí se snaží se nějak prosazovat, nemusí být někdo před očima lidí, nemusí si dokazovat, jak je důležitý tím, že dupe po ostatních a snižuje je. Jo. A otrok obvykle nemá vizi vůbec. Jo. Otrokovi jde jenom o to, aby prostě ten se orientuje spíš na to, co mi teď pomůže, abych se cítil líp, jo, tak to udělám. Pokud má vizi, tak obvykle se dotýká jenom vlastních ambicí, aby prostě, co já dokážu, jo, protože tam se snaží ten deficit toho vědomí vlastní hodnoty nějakým způsobem kompenzovat tím, vlastně, aby byl někdo v lidských očích nebo ve svých vlastních očích. Já teďka půjdu do Galackým 4. kapitoly. Tam se hodně mluví o otroctví předtím už v těch verších. To nechám na vás, jestli to budete chtít znovu občerstvit a přečíst si doma. Ale tady je potom ve 4. kapitole napsáno, předtím se píše tedy, že už nejsme otroci, ale jsme svobodní. A tady říkám však, pokud je dědic nezletilý, v ničem se neliší od otroka, ač je pánem všeho. Je podřízen poručníkům a správcům až do doby, předem určené otcem. Stejně i my, když jsme byli nezletilí, byli jsme v otroctví pod živly nebo principy světa. Když však přišla plnost času, vyslal Bůh svého syna, narozeného z ženy, narozeného pod zákonem, aby vykoupil ty, kdo byli pod zákonem, a abychom přijali synovství. A protože jste synové, vyslal Bůh ducha svého syna do našich srdcí, ducha, který volá Abba, Otče. Takže už nejsi otrok, ale syn. A když syn, tedy i dědic skrze Boha. Jo, a tady se mluví o tom, že jsou tady nějaký principy otroctví, synovství a vztahuje se to v podstatě na tu historii, na tu časovou linku, jak Bůh jednal s Izraelem a potom prostě, když přišla plnost času, tak najednou byla zjevená ta svoboda, která je v Kristu Ježíši. Ale věřím osobně, že se to, protože tady se to dotýká jakéhosi růstu a de facto i růstu, toho tělesného růstu, jako máme děti, tak rostou, prostě mají přijmout zodpovědnost. Už jsme to tady naznačovali, že právě otrocká mentalita je v opozici vůči zralosti. Jo, já jsem tady napsal několik takových věcí, které jsou charakteristické pro nezralost. Jo. Nezralost otročí okolnostem, nezralost otročí egu, hledá uspokojení své potřeby na úkor druhých. Není to, že by to vždycky se projevovalo, že všechny ty symptomy by museli mít ten člověk, jo, ale prostě můžete vidět trošku nějaký náznaky vždycky, když se to někde projevuje, tak jako o co se jedná. Nezralost prostě to je spojená s poslušností ze strachu, ze ztráty nebo trestu.
Naopak není to ta poslušnost například, že nechceme zarmoutit toho, koho máme rádi. Oceňujeme lidi podle toho, co mohou pro nás udělat a ne kvůli vztahu. Chceme to po svém nebo nic. Je to, ta tendence je myslet, prostě je to všechno o mně. A to myšlení je silně egoistický, jako jak to prospěje mně, jo, jak to... A právě, což je charakteristický určitým způsobem pro dětskost, jo, že prostě... A když je člověk dítě a je nezralej, tak je potřeba mu dávat hranice. Že jo? Já to často říkám, že to funguje i na té tělesné rovině, kdy prostě, když nezvládá ještě třeba ty svoje základní potřeby, je mu potřeba dát plínky zvnějšku. A stejně tak vlastně, to, takhle když vychováváme děti, tak je potřeba, když nemají tu zralost, tak je potřeba jim dát určitý hranice, aby se v rámci těch hranic pohybovalo, je to pro ně bezpečný, protože by je to mohlo zničit, ale oni jsou v podstatě jako otroci, de facto, jo. Pokud je to zdraví, tak vlastně ty hranice se posunujou, rozšiřujou a nakládá se na děti, vlastně nakládá se na ně určitá zodpovědnost a testujou se, jak se s ní poradí, ale a cílem je, aby oni byli zralí, aby prostě musíme mít na vědomí to, že je potřeba jim dávat svobodu, jo, což aby z nich vyrostly nepokřivený děti, které budou schopný vlastně vzít zodpovědnost a být tvořivý. Myslím si, že právě otrocká mentalita, ten duch otroctví potlačuje tvořivost v lidech, jo, že pokud to takhle funguje, tak vlastně lidé jsou naprogramováni jenom k tomu, aby dělali, co se jim řekne vlastně, jo. A ta kreativita, to, aby rozvinuli, co je v nich, jo, ty hodnoty, které Bůh do nich vložil, tak jsou de facto potlačený. Myslím si, že to hojně funguje i ve školství, tady tenhle systém. Když jsem nad tím přemýšlel, tak je to, řekl bych, hluboce zakořeněný v mentalitě třeba našeho národa. My teďka s Janou pracujeme na takové studii, která je to o odpadech, ale to je spíš okrajová záležitost, ale v podstatě je tady nějaká myšlenka převzít určitý systémy, které jsou v zahraničí naší republiky a aby to tady tak fungovalo. A takže my vlastně studujeme ty systémy, které se dotýkají odpadového hospodářství v cizině, studujeme to tady a zdá se nám, už jsme měli řadu rozhovorů na úřadech a s různýma organizacema, a zdá se nám, že jaksi v některých státech, i evropských, takže je taková trochu jiná mentalita, že ty lidi vlastně, jako kdyby ta iniciativa pro to zlepšit věci, jako kdyby vycházela víc ze spoda, jako kdyby prostě ty lidi byli iniciativnější a tvořivější a proto něco změnit k lepšímu. A tady se nám zdá, jako kdyby není to, že by to takhle bylo stoprocentně vždycky, i tady prostě jsou tvořiví lidi, nápaditý lidi, iniciativní lidi, ale všeobecně třeba, když studujeme tady tuhletu oblast, tak se nám zdá, že vlastně mnoho věcí tady se děje jenom právě pod tlakem, jo? Jenom prostě kvůli sankcím, jo? Že až když, pokud prostě se dá jenom doporučení, tak se to pokud možno obejde. S tím jsme se setkali na některých obcích tady ohledně toho, že prostě se to udělá tak, aby se vlk nežral a koza zůstala celá, aby se naplnila ta legislativa nějak, jako, ale jakoby, jo, můžu mít možná zkreslený pohled, ale už dřív jsem si těch věcí všímal, když jsem třeba se díval, porovnával tu mentalitu, která je, třeba mám tady lidi ze Spojených států, touto mentalitu třeba, která je tam, zase to se nedá jako nějak generalizovat a paušalizovat na všechny, jo, ale celkově už když jsem studoval prostě určitý knížky, třeba odborné knížky v mý profesi, které byly ze Spojených států, tak vlastně jsem se někdy divil, jak to tam funguje, jako jo. Jak je tam myšlení oproti tomu tady, jako když prostě věci se třeba dělaly jenom tak, aby byly, ale nešlo o to jádro, jako jo, o to, aby fakt to bylo uděláno. A
Samozřejmě, možná teď nejsem dost konkrétní, ale nechci zabíhat do podrobností, ale věřím, že nějakým způsobem tady ta mentalita jako je poškozená a ona asi, ta otrocká mentalita, se bude projevovat i v jiných zemích. Jo? Ale když to srovnávám, tak si myslím, že jsme na tom docela dobře, jako, jo? Co se týče otrocké mentality. A mě to povzbuzuje k tomu, že prostě tady máme pole neorané, že prostě my tady můžeme udělat jako církev úžasnou práci. Nevím, jestli tady je Zdeněk Labola, ale už jsem s ním častokrát mluvil, teďka asi je s Domíškem, někde je tam. A já už jsem mu to říkal, on to ví, jo, ale jako on dělá tuhle tu úžasnou práci ve školství, jo, protože on to vidí, jo, a já si myslím, já to vnímám tak prostě, jak spolu z toho, jak mluvíme, jo, že někdy prostě tím, že on ty věci vidí a konfrontuje je třeba s tím tradičním modelem a s tradičním nahlížením na věci a tak, jak prostě to učitelé vnímají, tak prostě je to pro ně to někdy jako revoluční, jako jo, ale prostě ten systém, v tom systému je tak zakořeněno, že to je prostě jenom jako dělej, co se ti řekne, jinak budeš potrestán. A není tam ten prvek prostě toho rozvíjení osobnosti, toho hledání toho, co v tobě je, aby ses vlastně uplatnil, aby si byl tvořivým článkem tady naší společnosti, aby z tebe něco dobrýho vzešlo, jo? Že to je tímhle otrockým systémem ubyto v lidech. Jo? Takže já jsem tady jenom chtěl takhle naznačit, jako jakým způsobem funguje, do čeho mě tak nějak jako Bůh, věřím, vede teďka v tuhletu dobu a věřím, že negativně se tahle mentalita projevuje i v církvi, jo? Kdy vlastně pokud to funguje tak, že prostě je to jenom tamhle nějaký duchovenstvo, který je prostě tomu zmocněný, ty mají prostě to povolání a potom prostě je tam velká část pasivního diváctví, jako to je moje nezúčastněná maličkost, jako a jo, že vlastně a já to nikomu, rozumíte dobře, jako já to nikomu nezazlívám, že prostě, protože jsme takhle byli vychovaný, jo, protože jsme takhle, tohle na nás působilo, jako to, jako já si myslím, že se to, já když tohle začínám vidět a není to tak, jako že by to bylo úplně nový pro mě, ale jak se mi ty věci víc spojujou teďka, a tak vidím, jakým způsobem se to odráží třeba na mě, jo, a odrazilo. Ale jako zároveň jsem takový nadšený z toho, že si říkám prostě, tady je něco, co můžeme prostě odstartovat, jo. Tady je něco, nějaká časovaná bomba, kterou, to není to jako ta manipulativní osoba, že si ji nesmíš dotknout, ale časovaná bomba pro tenhle národ. My můžeme prostě změnit tuhle generaci. My můžeme ovlivnit, jo. A samozřejmě obnáší to určitý proces, protože pokud se stále bojíme a operujeme ve strachu, co by řekli lidi, jako jo, my jsme ty malí, my nic jako nedokážeme, jo, a hned, když na nás někdo zařve, tak sklípneme ocas a běžíme někam pryč, jo, tak ten vliv prostě je podle toho, jo, ale věřím prostě, že ve společenství s Otcem my budeme moct vzít sílu a prostě pod tím vlivem Božího ducha se z nás můžou stát osobnosti, které budou schopný jednat, jako jo, budou schopný něco říct a být, prostě vzít tu zodpovědnost jako do svých rukou a jednat v různých oblastech naší společnosti, jako tam, kde jste zasazený, kde jste a mezi lidma, kde působíte, jo. Ať to je třeba, já nevím, teďka to moje odpadové hospodářství, já neřeším běžně odpadové hospodářství, to je teďka taková výjimka. Tak jako člověk může tam být iniciativní, něco dobrýho přinést, prostě říct, věci se mají tak a tak, prostě a tohle je v tomhle systému nastaveno špatně, jako jo, musíme něco změnit, jo, a jo, je to tak nějak jako víc cítím, než vnímám, než
než vidím, jakoby mám takový pocit. A mám obrovskou touhu, aby ty věci se ještě více poskládaly tady v mysli. Jo, protože si myslím, že to je velice rozšířený, že to je jako, teď když nad tím takhle přemýšlím, že to je jako mor prostě prolezlý mezi námi, jako infekce v myšlení, která právě zabíjí kreativitu a zabíjí tvořivost a vede jenom do toho stádismu, jako v tom smyslu, že člověk je jenom součástí stáda. Jo. A, takže já se budu modlit a si to tady takhle ukončíme. Chtěl jsem vám dát jenom vizi pro nás, jako pro církev, pro váš osobní život, že prostě vy můžete na základě společenství s Otcem měnit svoje okolí, můžete povstat, můžeme jako církev povstat, změnit tuhle generaci, udělat něco prostě dobrýho, přinést prostě nový prvky, nemusíme prostě se bát, že, protože teď jsme možná jako v očích mnohých třeba ušinutý, divný, nenáviděný, ale to všecko prostě, tady jsou úplně jiné hodnoty, jo? My můžeme prostě ctít, respektovat druhého člověka, to je spojený prostě tady s tou kulturou cti a synovstvím, můžeme si vážit prostě jeden druhýho a přemýšlet tak, co je v tom druhým dobrý, jo, a já mám touhu, aby ty věci se takhle proměnily, protože si myslím, že to je opravdu pole neoraný a že my jako církev jsme povolaní k vládě, my jsme kněžstvo království, my jsme povolaní k tomu, aby jsme takhle, tímhle způsobem věci měnili, ne pod tlakem a vyhrožováním, ale prostě je tady i ten jiný duch. Haleluja. Amen. Otče,